České republice je spotřeba alkoholických nápojů na jednoho člověka přes 160 litrů za rok. Kdybychom to přepočetli na čistý alkohol, tak ho každý člověk v Česku vypije v průměru 15 litrů ročně. To řadí obyvatele České republiky mezi největší konzumenty alkoholu na světě. Ten je zároveň příčinou více než 200 onemocnění a úrazů, celosvětově způsobuje 3 miliony úmrtí ročně, což je 5,3% světové mortality. Nicméně v České republice je toto číslo na téměř 6%. A já vím, všichni víme, že alkohol je škodlivá věc, která obzvlášť, když se vymkne kontrole, tak může být nejen pro zdraví, ale pro život člověka devastující. Nicméně, zároveň je to společensky přijatelná droga, která je už po tisíce let kompletně zakořeněná ve světě, ve kterém žijeme. První důkazy o konzumaci alkoholu pochází z období 7000 let před Kristem v místech dnešní Číny, kde stopové prvky v hliněných nádobách odhalily, že lidé vyráběli alkoholické nápoje z fermentované rýže, bylin, hroznu nebo třeba medu. V relativně nedávné minulosti ale proběhly i snahy o kompletní zákaz alkoholu, jako byla americká prohibice ve 20. letech minulého století. A řekněme si na rovinu, v důsledku to nebyl úplně dobrý nápad. Americký prezident Herbert Hoover ji nazval velkým sociálním experimentem a prohibice byla skutečně snahou zakázat výrobu a konzumaci alkoholu v celých Spojených státech. Hodně zkráceně, prohibice byla důsledkem několika faktorů. Jedním z hlavních byla aktivita náboženských, společenských a politických hnutí, která považovala alkohol za hlavní příčinu chudoby, kriminality a rozpadu rodin. Hlavní myšlenkou tak bylo, že se tyto problémy vyřeší právě jeho zákazem. V roce 1917 tedy vzešel v platnost 18. dodatek ústavy, zakazující výrobu, prodej a přepravu alkoholu. Vymáhat tento zákon bylo ale extrémně obtížné a v následujících letech se vytvořila obrovská síť nelegálního obchodu v čele s gangstry, jako byl například Al Capone. Nicméně i přesto, že lidé stále pili, tak konzumace tvrdého alkoholu klesla téměř na polovinu a skutečně se stalo, že přinesla určité pozitivní vlivy, jako je třeba nižší počet úmrtí na cirhózu jater právě v tomto období. Přesto ale byly důvody neúspěchu prohibice jasné. Plán na snížení kriminality nevyšel a v důsledku přinesla ještě víc korupce a organizovaného zločinu. V roce 1933 tak 21. dodatek ústavy prohibici zrušil. Mimochodem, určité formy prohibice proběhly i v řadě dalších zemí, jako jsou například Maďarsko, Kanada, Island nebo Sovětský svaz, kde byla v letech 1914 až 25 zvaná také jako suchý zákon. No a v relativně nedávné minulosti jsme mohli krátkou prohibici zažít i v České republice. Toxický alkohol znovu zabíjeli. Kauzou jedovatého alkoholu se dnes budou zabývat také europoslanci. Během roku 2012 došlo k sérii otrav metanolem přimíchaným do tvrdého alkoholu, která nakonec vyústila v to, že tehdejší ministr zdravotnictví Heger krátkodobě zakázal veškerý prodej alkoholu na českém území. A to až do odvolání tohoto mimořádného opatření. Oba etanol i metanol patří do skupiny alkoholu, nicméně to, čemu říkáme alkohol z hlediska nápojů, je pouze etanol. I když jsou v rámci chemického složení blízkými příbuznými, tak naopak konzumace metanolu je vysoce toxická a už od 15 ml může člověka ohrozit na životě. Na druhou stranu etanol sice není tak toxický, ale i přesto je jeho konzumace vlastně docela nebezpečná. A my se na tohle celé téma podíváme tak trochu z druhé strany. Co se s tělem začne dít, když člověk po dlouhodobém a pravidelném konzumování alkoholu pít naopak přestane? První věc, kterou je nutné říct, že pokud přestane pít člověk s vypěstovanou závislostí, tak ho čekají abstinenční příznaky. Ty mírné se podobají přehnaným a prodlouženým příznakům kocoviny. Mezi středně těžké patří třeba zvýšený krevní tlak, úzkosti nebo výkyvy nálad a mezi těžké abstinenční příznaky, které mohou trvat týdny až měsíce, patří horečky, halucinace, noční můry, záchvaty a řada dalších. Takové ukončení pití takzvaně zastudena může být velice nebezpečné a nedoporučuje se bez lékařské asistence. Abstinenční příznaky mimochodem vznikají z několika důvodů. Alkohol je látka, která působí na receptory kyseliny gamma-aminomáselné, které se také říká GABA. GABA je primární inhibiční neboli uklidňující neurotransmiter v našem mozku. Mozek alkoholika dlouhodobě snižuje produkci GABA, protože se naučil spoléhat na to, že ji alkohol zastupuje a má stejný uklidňující účinek. A aby toho nebylo málo, tak alkohol potlačuje i glutamat, což je pro změnu nabuzující neurotransmiter a má opačný účinek než GABA. No a během té abstinence se z toho vzpamatuje jen ten glutamat a dostane se na velice vysoké hladiny, což znamená, že mozek je v podstatě hyperaktivní a naše vnímání je přecitlivělé.
Tohle celé také znamená, že vliv abstinence se dost liší podle toho, jak moc člověk vlastně pije. Náš hlavní modelový příklad se proto nebude týkat závislého alkoholika, ale ani lidí, kteří se napijí jednou za měsíc. Zaměříme se na součet těch největších skupin, a to jsou lidé, kteří pijí zhruba jednou až čtyřikrát týdně. Probouzíte se po propité noci, je vám hrozně, cítíte velkou citlivost na světlo, jste dehydrovaní, bolí vás hlava a tak nějak pociťujete ty známé příznaky kocoviny. A stejně jako pokaždé vás v této situaci napadá myšlenka, že byste vlastně mohli přestat pít. Nicméně, na rozdíl od té stovky předchozích kocovin, vás tentokrát tato myšlenka okamžitě neopustí a skutečně se rozhodnete minimálně na nějakou dobu nepít. Jednu z hlavních rolí v alkoholovém opojení hraje ta už zmíněná GABA, respektive její receptory, díky nímž se cítíme uvolnění a méně ve stresu. Alkohol ale zvyšuje i hladinu dopaminu, což je chemický posel pro vysílání signálů štěstí. Tyto pocity uklidnění a radosti, které máme, když pijeme, jsou tedy způsobeny receptory GABA a zvýšeným množstvím dopaminu. To také způsobuje, že se informace v mozku pohybují tak nějak pomaleji a umožňují průchod jen těm největším signálům, což vede k určitému ujasnění myšlenek, uvolňování serotoninu a také ke snížení kontroly impulzu, z čehož plyne ten notoricky známý nárůst opilecké odvahy. Protože mozek má jednoduše slabší schopnost poznat a zastavit špatná rozhodnutí. Během prvních 12 hodin bez alkoholu tedy ustupuje tento klidový pocit a naopak nastupuje přetížení vzruchu. Během 24 až 48 hodin se většina lidí jednoduše cítí mizerně, což je z velké části způsobeno nedostatkem serotoninu. A právě to vede často k tomu, že začneme znovu pít, což serotonin krátkodobě doplní. V našem scénáři ale toto rozhodnutí neuděláme a dovolíme tak našemu mozku, aby se postupně začal navigovat do svého původního stavu. Třetí den nastává v mozku zvýšený obsah hormonu uvolňujícího kortikotropin, což způsobuje nárůst našeho kortizolu. Kortizol je ve zkratce stresový hormon, který se za normálních okolností uvolňuje při zátěžových situacích. Zjednodušeně řečeno, pomáhá tělu podat krátkodobě vyšší výkon tím, že například zvyšuje krevní cukr a tlak nebo stimuluje centrální nervový systém. Jeho zvýšená přítomnost při abstinenci tak může vést k nechutenství, úzkosti a jednoduše k většímu pocitu stresu. Čtvrtý den abstinence dochází k nejvyššímu obnovení vazby dopaminových transportérů, které se tak začínají vracet k výchozí hodnotě. Právě třeba tato studie přiřazuje první 4 dny abstinence k nejvyššímu nárůstu dopaminu, ale také ukazuje, že tento návrat může u těžších alkoholiků trvat až 4 týdny. Proto jsem zmiňoval tu důležitost, jak moc člověk vlastně pije. Po prvním týdnu se zlepšuje spánek a s tím se začíná zlepšovat i poměr REM spánku během noci. REM je zkrátka z anglického Rapid Eye Movement, protože během REM fáze se nám pod víčky rychle hýbou oči. Jde o spánkovou fázi, která je nezbytná pro kognitivní funkce, konsolidaci paměti, třídění a uchovávání vzpomínek, zpracování emocí a vývoj mozku. Vyznačuje se také výraznou mozkovou aktivitou, kterou doprovází i živé sny. Náš spánek by se měl z 20 až 25% skládat z REM spánku a ve chvíli, kdy se tento poměr vrátí do normálu, tak zlepší řadu kognitivních funkcí, jako je lepší paměť, pohotovější reakce nebo lepší prostorová orientace. Po 2 týdnech je možné začít pozorovat úbytek hmotnosti v důsledku nepřijímání kalorií z alkoholu. Vzhledem k tomu, že 1 gram alkoholu obsahuje 7 kilokalorií, tak půl litr piva jich má obvykle okolo 220, které tělo musí metabolizovat velice komplexním rozkladem. Játra jsou hlavním orgánem zodpovědným za detoxikaci alkoholu tím, že uvolňují enzymy, které ho odbourávají. Dokáží však metabolizovat pouze malé množství najednou a přebytek nechávají kolovat po celém těle. Tím pádem tato metabolizace je závislá na množství vypitého alkoholu a může trvat hodiny, v krajních případech i celý den. Během této doby navíc tělo upřednostňuje metabolizaci alkoholu a nespaluje další živiny, no a ty se tak z většiny ukládají jako tuk. Alkohol také mění střevní mikroflóru, což může vést nejen k potížím se zažíváním, ale dokonce i k depresím. V době, kdy člověk dosáhne 3týdenní hranice, se střeva začnou sama uzdravovat. Tento proces bude trvat zhruba až do 8. týdne. Ve 3. týdnu se také měřitelně snižuje krevní tlak, pokud pití způsobovalo jeho zvýšení. Po 4 týdnech se i nadále zlepšuje kvalita spánku a regenerace jater začíná ukazovat svoje pozitiva. Mohou se totiž více věnovat svým dalším 500 životně důležitým funkcím. A také se až o 20% snížilo množství tukové tkáně, která se v játrech nastřádala za dobu pravidelného pití, což výrazně snižuje riziko cirhózy nebo steatózy jater.
Játra totiž filtrují toxiny v těle. U alkoholu metabolizují až 90% z toho, co vypijeme, což ale také znamená, že když teď nemají alkohol opakovaně na starosti, tak jsou schopna více pomáhat našemu tělu při detoxikaci i řady dalších toxinů, které se do něj během dne dostávají. To má obecně řadu pozitivních vlivů, jako třeba nižší riziko závažných zánětů. V prvním měsíci se také vrací do normálu jedna důležitá věc, a tou jsou hladiny testosteronu. Ale teď vážně. Jeho snížení vlivem alkoholu popisuje řada studií. Například podle této je jeho produkce měřitelně nižší už 30 minut po konzumaci prvního drinku. Když totiž tělo alkohol metabolizuje, tak zároveň snižuje množství koenzymu s názvem nikotamid adenin denukleotid, zkráceně NAD. A ten je zodpovědný právě za produkci testosteronu. No a tady se schází i ty předchozí vlivy, které už jsme si řekli. Protože produkci testosteronu ovlivňují negativně také špatný spánek a vysoký kortizol. Dvě věci, které jsou důsledkem pravidelného pití a po měsíci se už citelně zlepšily. Obecně vzato se u mužů projevuje návrat do normálních hladin testosteronu vyšším množstvím energie, menší únavou, menší podrážděností, vyrovnanějšími náladami nebo také lepším hubnutím tuku. U žen návrat testosteronu zlepšuje pro změnu třeba sílu kostí nebo i pravidelnost menstruačního cyklu. Po 5 týdnech fyzicky pozorujeme i zlepšení kvality kůže. Pití alkoholu totiž způsobuje dehydrataci tím, že během konzumace člověk vymočí přebytečnou vodu, kterou by obvykle tělo zadrželo, aby zůstalo dostatečně hydratované. Tělo se tak lépe vypořádává s různými ekzémy, akné, kopřivkou nebo lupénkou. Po 6 týdnech pozorujeme větší koncentraci a lepší paměť. S tím je spojena hlavně lepší schopnost učit se a zapamatovat si nové komplexní informace, což je schopnost, kterou alkohol výrazně ovlivňuje, jak jsme si už řekli, například svým vlivem na spánek. 3 měsíce od posledního napití pociťujeme více energie a celkově pocit lepšího zdraví. Taky se touto dobou snižují rizika vzniku rakoviny, protože alkohol je známý karcinogen, což ale mimochodem není úplně extra rozšířená informace. Po roce bez alkoholu už podstatně lépe funguje náš celý imunitní systém a celá řada procesů, které nejdou úplně jednoduše poznat pouhým okem. Čeho si ale všimneme je, že jsme za rok ušetřili částku, která se v průměru pohybuje okolo 12 000 korun, ale podle konzumace může klidně vystoupat i na vyšší 10 000. Celkově totiž české domácnosti za rok utratí zhruba 90 miliard korun za alkohol. A odborníci v této souvislosti upozorňují, že za těmito výdaji se skrývá i dlouholetý společenský problém nadměrného pití, který tvoří tlak nejen na dospělé, ale i na děti a mladistvé. Tohle je bezplatné telefonní číslo Národní linky pro odvykání alkoholu. Ta je k dispozici lidem, kteří potřebují pomoc s omezením pití, nicméně o pomoc nebo jen o radu můžete požádat, i když nejde přímo o vás, ale třeba máte starost o někoho blízkého. Požádat o pomoc není nic, za co by se měl člověk stydět. Pokud jste se zhlédli v některých scénách tohoto videa, tak je zde tato služba pro vás ve všedních dnech od 10 do 18 hodin. V tomto videu nahoře jsem mimochodem rozebíral minulost a některé praktiky pro změnu tabákového průmyslu. Pokud jste ho neviděli, budu moc rád, když se podíváte. Já jsem Jirka, tohle je můj kanál, na kterém vysvětluju věci a vy se mějte fajn.